Dámy a pánové, naším dalším hostem je Milan Peroutka. Večer. Milan Peroutka je mladý, nadějný zpěvák a herec. Zpěvák a herec rovnováze, nebo spíš zpěvák, spíš herec? Záleží, jaká příležitost přijde. Do cesty. Jo. No. A teďko jste měl nějakou, nebo máte nějakou premiéru, že jo? Ano, teď byly dvě premiéry velký. Byl to muzikál Krysař. Aha, ano, to byla obnovená premiéra. Ano. Jo. A pak to byl muzikál Iago. Aha. Což je Otello, dá se říct. Ano. A tak co tam zpíváte v Iagovi? V Iagovi zpívám Cassia. Cassia? Cassia. To je takový ten mladý tam. To je takový ten mladý, no. No, tak to vás baví, ne? To mě baví. Jo? No, bylo to pro mě takový poprvý. Já sám sebe jako nevnímám jako muzikálovýho zpěváka. Ne? No tak nemohl jsem ani, protože jsem žádnou zkušenost neměl a školu na to taky nemám, takže... A vy to máte v rodině jako tradici, že jo? Co? S kapelama, s muzikou. Mm-hmm. Pan otec hrál s Olympikem, ne? Mm-hmm. No tak... 26 let. No, tak to jste odmala v tom vyrůstal vlastně. Dá se říct, ale uvědomuji si to až teď v dospělosti. Takhle, kolik je vám teďko? 27. No, tak to už začínáte být dospělej, no. To už začíná. No, tím, že se vlastně na to novináři teď často ptají, jaký to bylo vyrůstat v takovém prostředí, tak tím já jsem nad tím začal trošku přemýšlet víc, no. No, tak to víte, nějaký... Ono to formuje člověka, ani se neuvědomuje, jak prostě ten model, který doma vnímá, a až pak právě v té dospělosti si začne vykládat různé ty věci. A... No a vy už se teď blížíte jaksi do věku, kdy možná sám budete mít rodinu, že jo? No. Co? Tak to v hlavě teď úplně nemám. To nemusíte mít v hlavě. V tom hlava nehraje skoro žádnou roli. No a tak teďko, jak jste zpíval a konkurence a tak, tak holky zvlčily trošku, ne? Tak... Nějaký ohlasy jsou na sociálních. No, myslím, že se to malinko zvedlo, ne? Malinko, jo. No a tak jak s tím pracujete? Na Facebooku, že jo? Jsem koukal, že tam jako s nima komunikujete. Snažím se, ale právě velká otázka je, jak moc tam komunikovat. Dneska je tolik těch sítí a já mám ještě takový starší telefon, že to je občas trošku složitější být jako online, ale myslím si asi, že to je dneska třeba, že vlastně my všichni se zároveň tak trošku prodáváme v té virtuální realitě, že tam tvoříme to svoje hezčí já a vlastně děláme si sami sobě ten marketing. No, je to možná dneska už nutno. To se lidem stalo, všichni sledují svoji sledovanost už dneska. Jo. A já to lidem přeju trošku. No ne, takže jsme to měli na mysli. No tak tady to vypadá, že... Můžu se napít. Co, počkejte, já vám naleju. Vy chcete vodu? Ano, prosím. Mám tuhle vrátit zpátky? No, napijte se. Ale já jsem vám chtěl nalít tady krauzinádu, ale jestli chcete, no, jestli chcete vodu, tak si dejte jako... vodu. Dám si krauzinádu. No, to bych vám radil, no. A... Ne. No a tak tady podívejte, tak to nevypadá, že byste byl bezradný, co tam dával. Když tohle já ještě nedělal. Já se tam nechci ani koukat, co? Proč se tam... No, nejste první, kdo mi to udělal. Měl jsem nějakou besedu s dětma ze škol a já jsem tam řešil přesně to, co s váma, že jsem říkal, že tam nejsem tak aktivní a vyjelo tam za mnou plátno a byla tam tahle fotka. Já přiznám... No tak tohle moc není normálně na Facebooku. Ano, já bych chtěl říct, že tyto fotografie mám tam, máte tam ještě nějaký v záloze, myslím, že jsou dvě nebo tři na tom. Ale tak stavu. Rozumíte, chápu selfiečko, ale tohle je slípíčko. Tak a... Tohle už je taková běžná. Ale, tahle je běžná, ale pozor, fotil ji Robert Vano a když jsme fotili, tak tam přišly tři bulvární redakce a všichni nažaven s foťákama a čekali, že se budu svlíkat. Já jsem no si dal... No to možná na základě těch předchozích vašich fotek.
Nebo na základě Roberta Vana, každopádně já jsem říkal, pane Vano, moc rád s váma něco nafotím, moc se mi líbí, jak fotí, ale budu maximálně v tričku. Tohle bylo ještě jeho tílko, který mi opučil jako kompromis mezi bez tričkem a tričkem. To neprožívejte zase. Koho bylo tílko, koho to zajímá. Důležitý je tělo, ne tílko. Jenom pane Krauzi, já mám tady, jako já jsem tenkrát nezažila, když jsem byla v takovém věku. Manka tam je taky komentovala nějakou fotku. Já jsem taky, ale jenom, že jsem, já jsem si přinesla s dovolením, totiž mohu. Ano, můžete. Jsem si přinesla totiž za záchranu. My jsme neměli Facebook a neměli jsme Instagram, ale měli jsme zase poštu, to už málo kdo pamatuje dneska, a můžu přečíst ten dopis, který jsem dostala svýho panouška. Takhle, jak dlouho myslíte, že to bude asi trvat? Chvilinku. A když tak to vystřihnete. To, že kolem 11. musíme jít domů. To jo, ale bude to... Ale bude to rychlý, tak však to vystřihnete, jo, ale jenom... Jo, ale že si to odsedíme každopádně. No. Já poslouchám. Mám u tebe pivo, jo. Tak vzhůru do čítárny. Můžu, jo. Tak jenom já to vezmu rychle, jo. No tak, kdybyste vám rozuměli, bylo by dobrý. Vážená Markéto, předem mého dopisu ti zasílám srdeční pozdrav. To jste mohla přeskočit zrovna to. Ne, ale to je důležitý, jak se máš a co děláš, a já se mám také velice dobře. Markéto, pošli mi tvoji fotku na památku od tebe a já ti také pošlu moji fotku na památku ode mě, od Staně z Bruntálu. Já bydlím na, teď je tady adresa, Markéto, přijeď se za mnou podívat do Bruntálu a já ti budu čekat na nádraží u vlaku a v kolik hodin přijedeš, a já to chci vědět, v kolik hodin přijedeš a který den přijedeš za mnou do Bruntálu, ale určitě přijeď. To je takový lidový dopis, jo. Já se na tebe velice těším, že přijedeš za mnou do Bruntálu. Markéto. Ano, to je tak. Abys to věděla, kdo ti to píše, tento dopis pro tebe. Markéto, a já tě nechám pozdravit ode mě Staně z Bruntálu. A ještě ti posílám ode mě Staně 300 hubiček na tvoje pěkná ústa. Markéto, jsem svobodný a měřím 160 cm vysoký. Markéto, napiš mi tvoji adresu, kde bydlíš, a já ti také napíšu moji adresu, kde já bydím. Markéto, já chci s tebou chodit. Počkejte, promiňte, Mrane, jak to dopadlo? No, dopadlo to tak, že on tady, ještě to jsem zapomněla přečíst, že čekám na odpověď do 15.11. Čili jste dostala termín a odpověděla jste mu? Prosím vás, nechte nám to tam ještě. No, nechte nám to tam. Nechte nám to tam. Ještě něco k tomu? Ne, co tam je? Já bych k tomu chtěl říct, že nejste originální, protože tuhle tu fotku si uložilo několik bulvárních médií a byl titulek jakýkoliv a tohle bylo pod tím titulkem. Ale mně nejde o to být originální. Aha. Já to tady celý jenom vyšetřuju. Tak pojďme. A mě na tom jenom zajímá, upřímně řečeno. Ano. To vás napadlo, když jste najednou tak byl ve slipech, tak jste si řekl, co dneska a to. A nebo jste se svlíkal, že se budete fotit? Tak. To jsem nevěděl tohle. Tak dobře, tak budeme řešit. Tak ne tohle, řešit, no, ano, řekněte pravdu. Pravda byla taková, že jsem cvičil a pak jsem se to vyfotil. Tohle to je v šatně fitka, kam chodím, kde jsou zrcadla. A vy jste si vlastně fotil výsledek toho cvičení? Já jsem si fotil výsledek toho cvičení, původně jsem to nedával sem na tenhle veřejný profil, poslal jsem to jenom tak jako do nějaký konverzace. A pak jsem byl nemocný asi za měsíc a říkal jsem si, jakou fotku já tam lupnu a tahleta. A tak jsem si říkal, já ji trošku upravím a dám ji tam. No. A vy jste ji nějak upravoval? Ano. Jo, čili vy jste si tam dal figuru z někoho jiného. Hlavu jste nechal svoji a holky zešíleli. Čili to je klamavá reklama v podstatě. No, to jsou... Mám pokračovat ještě? Jaká... Ne, tak já nad tím jsem ještě... Dneska už je to trend, že se lidi scházejí právě na základě toho, že spolu chvíli komunikují na Facebooku a pak se sejdou. Jo. Vy se ptáte fáze, jako mě? Do té fáze já jsem ještě nedošel, no. Ne? Ne. No tak vy preferujete jako starou metodu, že se poznáte s někým osobně? Mhm. Jo?
A už se vám to stalo? Už se mi to stalo, no. No. A co je pro vás důležitý u takové partnerky? Já myslím, že aby tam bylo nějaký to porozumění. Právě. No tak to rozhodně, no. Aby jsme si měli třeba o čem povídat. A o čem a ideálně, aby jsme spolu třeba i něco tvořili. Myslím, že jo. No, myslím, že u toho vznikají nejsilnější vazby. No, vazby. To vytvoříte třeba dítě. To se mi ještě nepovedlo. Ale to je pak vazba jak řemen, no. Ale ne, já myslel, co je takovej pro vás důležitý aspekt třeba z hlediska té komunikace, jak říkáte, nebo abyste spolu měli to porozumění, no tak co tak čekáte od té partnerky v tom porozumění? Tak aby tam byl nějaký stejný humor. Jo. Určitě. A aby tam... No, co ještě? Aby nevadilo, když nechci mluvit třeba. A vy jste doma nemluvnej? Jsem. Opravdu? Jo. Pro mě je domov takový to místo, kde vypnu a chci jenom koukat. Jak dlouho to vydržíte? Dokud nemusím zase pryč, no. Jste schopni třeba týden doma jenom koukat? Já právě, že doma moc jako nejsem. Já teď jedu hodně ten model jako v noci a ráno. Zase odcházím. No ne, no to chápu, ale když pak jste doma, vydržíte třeba i několik dní jenom koukat? No to se dlouho nestalo, popravdě. No... No ne, tak teďko, když v tom běhu máte občas šanci, tak si no tak se třeba umeju, vyperu si a tak. A vy si vyperete? Já si vyperu. Prosím, a vaříte si taky? To nedělám. Ne. Já teď mám před sebou ještě rekonstrukci toho svého domova. Já nejprve musím připravit ten domov ještě. Já bydlím teď trošku jako na hromádce. Jo. Že dám vždycky věci pryč, abych si měl kde jako ustlat. No to já tak bydlel do Loňska, ale... Čili vy si i vyperete, jo? Ano, to umím. Jste takovej soběstačný? Je už to zajít. A nemáte přitom takový, když jsem si vždycky prál, měl jsem takový lítostivý pocit, že si musím sám prát? I když teda v pračce, že? To nemám. Mě dokonce někdy baví, když se bavíme o tom nemluvení, tak mě baví sednout si před tu pračku a koukat, jak se to točí. To jste nenáročné. Mám vlastně, pro vás je pračka televize zároveň. Nebo chvíli, nevím, že... jestli se mám k tomu přiznávat, ale já skutečně nikdy vydržím celý ten cyklus. No. Čili vy jste fanšmekr na ty cykly? Dáváte si s předpírkou? Říkám si je a teď už tam je a vy váš. Jo, vy jste... A vy váš. A vy váš. Bublinky. A když dopere, tak jdete o to a necháte to tam, ne? Ne. Já to nedělám. No tak je pravda, že bylo kdysi období, když se objevily ty automatické pračky, tak takhle koukalo mnoho rodin s obdivem. Po těch pračkách, co byly předtím, tak my jsme taky takhle úžasně na to koukali. A tak je hezký, že vy to máte jaksi v dnešní době. Či vy vlastně máte o program postaráno? No. Večer hodíte tam džíny a jdete na koukačku. A vy jste i fanšmekr na prášek jako nějak? No, mám vždycky pocit, že moje oblečení voní méně než oblečení ostatních, takže zvětšuju dávky, dávám už ty dvakrát víc všeho. Všeho. A vyváže hodně, jo? Hodně. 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 A tak je vidět, že jste v tom hodně ponořený, v tom praní. Na kolik perete nejčastěji stupňů, myslím? Mám program na půl hodinky na 30. Express. Ten mi stačí. Jo, čili vy jedete třeba několik expresů večer, když chcete zpívat hezký večer, tak si dáte 3 expresy. Já mám i teda oblečení, na kterém většinou je napsané, že maximálně na 30, takže... Takže proto. Odstřeďování vás baví, nebaví? Nebo který otáčky máte nejradši? Odstřeďování je dobrý. 8 kilo, 12. Přidám občas víc, 600 otáček.
600 je málo, ale... Šestku, já jedu i po číslech, takže 6 a 600 je dobrý. A 600 je málo. Málo? 600 je taková cákačka skoro. Tak... Tak se aspoň ale ono je to, 800 nebo 1200. 1200 je jak pak. To jak si ji tančíte už pak. Jo, ono je to přednastavený v tom expresu, těch 600. Jo, takhle, vy to máte v tom zahrnutý. Ale tak zkusím víc, to je dobrý nápad. No, zkuste to, no. Máte sušičku? Nemám. Tam mám sušičku a ta umí i nakropit. A je to dobrý. Někdo říká, že po tom sušení už to prádlo tak nevoní. Keci závistivců. Já mám teď pocit, že všechna moje práce vykoukaná do bubnu pračky přišla v niveč. Všechny moje poznatky a know-how z toho, co se tam točilo. Ale můžeme se někdy sejít. Třeba u vaší pračky nebo u mojí pračky. Dohodneme si, u který pračky se sejdeme a probrat to do mrtě. Tak jo. Milan Peroutka.